Přijďte na Pardubice, společně zvládnem. Chlape, já to ten chlape, jdem na ně. Přijďte na derby, potřebujeme vás. Úponíci, perníkáři, Hradec vyhraje. Příbok, brzo se uzdrav. Ale zbytku týmu, radši sem ani takovou dálku nejezděte. Čau, doufám, že to s fanouškama dnesko proti Pardubicím zvládneme. Čau, musíte nás podpořit, ať perníkáře vyprášíme. Za 14 dní Pardubice. 3 body ostanu doma, 3 body ostanu doma, 3 body ostanu doma. Přijďte se podívat k perníkáčům, bude to paráda. Jak říkáš, Ivo? Máte chuť na perník? Tak přijďte v neděli, si s náma opotřebujeme. Čau, Pardubice, kde to je vůbec? První domácí zápas, derby, první domácí výhra, nebylo by to krásný. Přijďte nám pomoc. Čau, odproci. Přijďte nás v neděli podpořit Pardubicem a ten zápas bude náš. Přijďte na derby, budou sedít velký věci. Zdravím fanoušky, přijďte nás podpořit 16.8. proti Pardubicu. Vedeme 3 body jedině. Čau. Derby je jenom jedno a moc se na ně těšíme. Zdravím všechny fanoušky, doufám, že v neděli vás přijde co nejvíc a podpoříte nás proti perníku. Čau te kamoši, přijďte nás pozbudit 16.8. na derby proti Pardubici. Byl bych velmi šťastný, kdybyste porazili Pardubici.